čekala na anglickém pobřeží nedaleko Doveru, až se vlny nad kanálem La Manche sklidní. Počasí si dalo říci, až když se čekání zdálo nekonečné. Teprve 3. srpna 1988, časně z rána, se mohla první žena z Československa vydat na nelehkou plavbu přes proslulý kanál La Manche. Trenér Michal Štěrba ji připravil na tento souboj opravdu skvěle. Pochvalně se tehdy o pardubické plavkyni vyjadřoval i Red Brickle, majitel doprovodného člunu. K francouzskému břehu mířila naše sportovkyně skvělým tempem, v průměru 75 záběrů za minutu. Po 10 hodinách a 28 minutách nebylo již pochyb o výsledku. Naše plavkyně se dotkla skalnatého pobřeží u francouzského mysu Grine a zapsala se tak do seznamu přemožitelů kanálu La Manche.